Teď bychom se podívali na efekty MAX. MAX v podstatě znamená tedy monetární expanze a my se zase budeme zabývat nějakými efekty, to znamená nějakými dopady a v podstatě jakoby si zase ty dopady rozdělíme na krátkodobé a dlouhodobé. Takže pojďme vlastně na ty krátkodobé dopady. Uděláme to v podstatě, ono to jako bude hodně podobné jako vlastně s tou fiskální expanzí, jo? Takže krátkodobé dopady u té monetární expanze budou vlastně takové, že zase si nakreslíme graf, tady v podstatě budeme mít produkt, tady opět cenovou hladinu, ten graf vlastně bude ten výchozí úplně stejný, to znamená LAS, takže dlouhodobá agregátní nabídka, u té jsme si říkali, že je na úrovni takzvaného potenciálního produktu. Když tedy zapojíme všechny ty výrobní faktory do výroby, tak se vyrábí produkt, kterému se říká potenciální produkt. Pak tady máme nějaké SAS, které, jak už jsme si říkali, je zase ovlivněno nějakou tou mzdou. Tak. A potom tam ještě máme tedy AD, to znamená agregátní poptávku. Takže dlouhodobá agregátní nabídka, krátkodobá agregátní nabídka a agregátní poptávka. Tak, opět vycházíme tady z toho bodu a máme tady cenovou hladinu P1. Jo? Dejme tomu, že ten bod označíme třeba jako bod A. Tak. A teď vlastně půjde o to, že se tady budeme zabývat těmi krátkodobými dopady. O co vlastně jde? Jde tedy o to, že v podstatě centrální banka zvýší množství peněz v ekonomice. Jo, tomu se vlastně říká takzvaná monetární expanze, když vlastně dojde ke zvýšení množství peněz v ekonomice. A dělá to zpravidla centrální banka. Otázkou je, co to jakoby vlastně způsobí. Když si vlastně nakreslíme trh peněz, to znamená M, množství peněz v ekonomice, tady I, úroková míra. Tak tady vlastně máme M lomeno P, což je vlastně nabídka peněz, reálná nabídka peněz. Ano? Tak a my teď víme, že tadyhle nějaké M1 lomeno P1, to je výchozí stav. A teď víme, že to M se zvýšilo z M1 na M2, to znamená, to P zůstává pořád stejné. To znamená, když tady bylo třeba 10 lomeno 1, tak teď je to 20 lomeno 1. To znamená, když tady je 10 lomeno 1, tak tohle je vlastně 10 lomeno 1 je 10 a 20 lomeno 1 bude 20, takže se to posune sem, jo? Zvýší se to z 10 na 20. Například, jo? Takže tady bude M2 lomeno P1, jo? Z 10 lomeno 1 na 20 lomeno 1 například, jo? Prostě se zvýší to M. Tak, teď si tam vlastně ještě hodíme teda poptávku po penězích, protože tady máme jenom nabídku, tak poptávka po penězích se značí MD, no, MD a vidíme vlastně, co se stalo s úrokovou mírou. Původně jsme byli tady na té nabídce a tady na té poptávce, takže úroková míra byla I1 a teď vlastně díky té monetární expanzi se ta úroková míra, jak můžeme vidět, snížila na I2. Jinak řečeno, jsme z toho vlastně odvodili, že zvýšení množství peněz v ekonomice, zvýšení M z M1 na M2, vedlo ke snížení úrokové míry z I1 na I2. Co to vlastně znamená? No to znamená, že teď banky poskytují úvěry za nižší úrokovou míru. Tak to vlastně jakoby znamená, že víc lidí si pochopíte ty úvěry půjčuje, taky můžeme říct víc firem si ty úvěry půjčuje, jo, takže když vlastně víc lidí si ty úvěry půjčuje od té banky, protože jsou s nižšími úvěry, teda s nižšími úroky, jo, tak tady víc lidí si je půjčuje a to znamená, že taky víc lidí utrácí, takže roste spotřeba. Jo, protože lidi třeba utrácejí, jo, třeba za auta, za jídlo, jo, a vlastně to je součástí spotřeby. No a v podstatě také si ty úvěry, že půjčují firmy, takže jsou vlastně zase s nižšími úroky. No a firmy si půjčují ty úvěry od banky. Proč? Aby vlastně investovali. To má třeba nakupovali stroje, takže dojde k růstu investic. Jo? A vidíme, že v podstatě, jakoby, když roste spotřeba, tak lidé víc nakupují, tak se toho taky víc vyrábí. No a když v podstatě rostou investice, to znamená firmy nakupují víc strojů, tak se ty stroje taky musí vyrábět, to znamená každopádně se víc vyrábí, takže roste produkt. Jo, jinak řečeno, můžeme vlastně jakoby ještě říct, tadyhle, ještě mezi tím, že vlastně když lidi víc utrácejí, tak víc poptávají, že jo, firmy chtějí nakoupit víc strojů, tak taky víc strojů poptávají, takže každopádně roste poptávka, jo, a ta poptávka v podstatě, když teda vzroste z AD1, tadyhle na AD2, jo, tak při této cenové hladině, která
je zatím pořád stejná. Vidíme, že došlo ke zvýšení produktu. Jo? Takže vzrostla poptávka, to znamená, došlo ke zvýšení produktu, jak vidíme, z potenciálního produktu na Y2. A posunuli jsme se tedy z bodu A, řekněme sem, do bodu B. Jo, označíme to jako bod B třeba. Tak, no a teď v podstatě, jakoby, co se děje, teď zase lidi vlastně jakoby poptávají velké množství těch výrobků. Co zase udělají výrobci, aby na tom vydělali peníze, jo, aby na tom hodně vydělali, no tak zvednou ceny těch výrobků. No a jak vlastně to začnou jakoby zvedat, tak se nakonec dostaneme sem. Jo, to znamená na vyšší cenovou hladinu. Jo, všimněte si, že je to vlastně jakoby stejná úvaha jako u toho FEX, jo, u té fiskální expanze. Jo, a dojde tedy ke snížení produktu na Y3. Tak. Takže A, B a tady si dáme teda bod C. A zase bod C je tedy bod krátkodobé rovnováhy. Krátkodobá rovnováha. Tak. Jo, a teďkon v podstatě to jsme se teda dostali z bodu A přes bod B až do bodu C a teď v podstatě teda jsme v té krátkodobé rovnováze, takže zase můžeme začít nějakým způsobem hodnotit takové ty krátkodobé dopady. Jenom ještě tadyhle, když tak doplníme, že vzrostl produkt, jo, pak teda začala růst, jo, cenová hladina z P1 na P2. No ale jak vlastně ty výrobci začali ten vysoký produkt zdražovat, že jo, tak lidi ho zase kupovali míň, jo, takže se takhle posouváme na Y3. Takže ještě došlo vlastně znova jakoby ke snížení produktu, jo, z Y2 na Y3. Tak, aby jsme to měli kompletní, jo. To znamená, nejdřív se produkt zvýšil z Y, jo, z potenciální produktu na Y2, to je tohle, a pak se snížil na Y3, to je tohle. Tak, no a teď teda už můžeme hodnotit vlastně ty naše dopady, jo, jaké to v podstatě má teda v tom krátkém období Tomex. Takže ty dopady. Jo, nebo zase můžeme napsat klidně efekty, to už je jedno. Jo, takže co se stalo? Za prvé vzrostl produkt a vzrostla taky cenová hladina. Což vidíme, to vidíme z grafu, že zase srovnáme bod A, ten výchozí bod, s tím bodem krátkodobé rovnováhy. Vidíme, že vzrostl produkt, to ano, a taky vzrostla cenová hladina, jo, z P1 na P2. Jo? Takže to skutečně došlo k tomu, vzrostl produkt a vzrostla cenová hladina. Dobrý, to je první závěr. Za druhé, došlo k poklesu úrokové míry. Zase, co to znamená? To si zase odvodíme z modelu ISLM, takže tady máme produkt, tady je úroková míra. Ano, tady je křivka LM a tady je křivka IS. Tak, no a teď jsme tady, to znamená máme úrokovou míru I1 a jsme na úrovni produktu Y1. Tak, a teď v podstatě dojde právě k té monetární expanzi, zvýšení M. Jestli si vzpomínáte, my už jsme si říkali, že tohleto LM je vlastně ovlivnění tím, jak se šoupe tato nabídka. Vidíme, že vlastně ta nabídka se šoupla sem. To znamená, a jestli si vzpomínáte, tak jsme si říkali, že LM se šoupe stejným směrem. Jo, to znamená, když se ta nabídka šoupne sem, tak LM se taky šoupne sem. Jo, takže vlastně LM se šoupne tadyhle z LM1 na LM2 a vidíme, že jsme tady. A co se stalo? Vzrostl produkt, jo, ale to už tady máme, respektive tady bychom mohli napsat Y3, jo, aby jsme to měli stejný, jo, ale to už je detail. Jo, prostě vidíme, že vzrostl produkt. Jo, já to napíšu Y3, aby jsme to měli stejně jako tady, jo. Ale co se stalo? Vidíme, že úroková míra klesla, jo, to je skutečně ten závěr, jo. Tak, to je vlastně ten druhý závěr. No a ještě nám chybí jeden, třetí, a to je, že reálné mzdy V/P klesly. Jo, zase je to ta samá situace jako v tom, jo, v těch krátkodobých dopadech vlastně u toho FEX, to znamená u té fiskální expanze. Zase bylo nějaké V1, dvojité V1/P1, tohle je nominální mzda. Když to takhle vydělíme cenou, tak je to takzvaná reálná mzda, to znamená, člověk vydělával v práci 10 korun, cenová hladina je na úrovni 1, jo, tak bereme zase v úvahu, že každý výrobek stojí 1 korunu,
v té ekonomice, takže když člověk vydělá 10 korun a výrobek stojí 1 korunu, tak si člověk může dovolit 10 kusů. Jo? Jenže to bylo při cenové hladině P1, jenže cenová hladina se zvýšila na P2, to znamená, teď už je situace 2TV1, jo, to je pořád samý, ale P2. 2TV1 je pořád 10, ale P2 bude třeba 2, jo, z P1 na P2, z jedničky na dvojku, jo, z jedničky na dvojku. Tak, no a co se vlastně jakoby stalo, že teď člověk vydělává 10 korun v práci, nebo dostává 10 korun v práci a 2 koruny stojí každý výrobek. Kolik těch výrobků si může koupit? Už jenom 5 kusů. A vidíme, že došlo teda k reálnému poklesu mezd, protože za těchto 10 korun si reálně člověk mohl koupit 10 kusů, za těchto 10 korun si teď reálně může koupit 5 kusů. Ano, takže reálně došlo k poklesu mezd. Tak, takže to by vlastně byly jakoby ty nebo ty dopady, jo, dalo by říct jakoby v tom krátkém období, jo, takže to byly vlastně dopady teda toho MEX, to znamená monetární expanze, jo, z toho krátkodobého hlediska. Nezapomínejme zase na to, že vlastně na ty grafy budeme tak trochu jakoby navazovat potom v tom dalším videu, jo, takže jo, nezapomenout tak nějak, co tady máme, na ten graf budeme jakoby hlavně navazovat, jo, a budeme nejspíš potřebovat i možná tyhle ty dva, jo, uvidíme, jak to spácháme. Takže tohle to jsou v podstatě, takhle to vlastně vypadá ty krátkodobé dopady graficky a tady dole jsme si je napsali, jo. Takže ty dopady jsou, zvýšil se produkt, zvýšila se cenová hladina, snížila se úroková míra, to poznáme tady z modelu ISLM. No a tady vidím, jo, a ještě došlo teda ke snížení reálných mezd, to jsme si snad tak nějak aspoň trochu srozumitelně vysvětlili tady. Jo? Takže to v podstatě byly teda ty krátkodobé dopady monetární expanze.